Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás, Fimlar, vítejte u další informačky ohledně livestreamu, který se bude konat zítra, neboli 11. května od 2 hodin, přibližně do 5 do večera. Uvidíme, jak moc se vám to bude líbit. Hlavně se bude hrát Izák, teda respektive jenom Izák se bude hrát. Udělám, takhle doufám někomu aspoň radost, že teďkon Izáka moc se nevydávám, ale nebojte se, custom challenge jsou připravený všechno a tak podobně, takže bude, určitě jenom někdy bude. Tak jo, takže ještě to zrekapituluju, bude livestream 11. 11.5., což je zítra v sobotu na mém Twitch kanále, který máte dole v popisku videa, stačí kliknout a už tam jste. Bude to super, já si myslím, že to bude super a uvidíme se teda na mém livestreamu. Tak jo, takže to je pro tuhle informačku všechno, takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau